Dobré odpoledne vám všem a děkuji za tohle krásnou možnost. Po příspěvcích, které tady byly, je to velká čest a velký závazek. Já se jmenuji Daniel Pražák. Ve vytištěném programu máte malou nápovědu, koho by zajímalo, odkud jsem, tak je tam napsáno pouze Pražák, je to pravda. Jsem z Prahy, občas mi to přináší vtipné momenty, třeba když přednáším v Brně nebo v Ostravě, tak když poprvé v mých 19 letech zaznělo s dalším příspěvkem vystoupí kolega Pražák z Prahy, tak to tím brněnským sálem hodně zašumělo. Ale tady je to domácí prostředí, takže je to úplně v pohodě. Já učím v tuhle chvíli na základní škole Štrosmajerovo náměstí, kousek odsud na Praze 7. Učím přírodopis, zeměpis a angličtinu, s tím, že jsem na pedagogické fakultě Univerzity Karlovy vystudoval biologii dějepis. Takže ty aprobace, které učím, naprosto dávají smysl. Kromě toho jsem doktorandem na Ústavu výzkumu, rozvoje a vzdělávání, kde se zabývám sítěmi inovativních škol, ale tím vás ani sebe tady nebudu trápit. Mimo to pracuji v iniciativě Otevřeno a jen by mě tak orientačně zajímalo, kdo z vás tady někdy o Otevřenu slyšel. Nádhera, to je krásný. Nebojte se, tím vás tady taky nebudu trápit nějak. Ale kdyby náhodou jste přestali třeba v průběhu mého příspěvku dávat pozor a chtěli si brouzdat po sociálních sítích, tak naprosto doporučuji, podívejte se na náš Facebook, je tam skvělé inspirační video, jenom si ho pak prosím dejte do sluchátek. Tak, já jsem chtěl ještě navázat na příspěvek paní redaktorky Slezákové, naprosto neplánovaně. Mně se stala krásná, ne, to nebyla krásná věc, mně se stala zajímavá věc, když jsem byl před rokem v Dublinu na doktorantské konferenci a byly tam dvě studentky z Číny, které byly hrozně jako zajímavé, skvěle jsme si povídali, měli opravdu velký rozhled v těch jako výzkumných metodikách, bylo velmi inspirativní a bylo to kolem výročí těch událostí na náměstí Nebeského klidu. A když jsme to zmínili, tak přišla naprosto reakce, jako cože, nic takového se prostě nestalo, jako to jsou lži, to jsou keci, tohle z toho. A já jsem tam seděl v té irské hospodě a říkal jsem si, tyjo, člověk o tom může číst, může to vidět v nějakých dokumentech, ale najednou to tady má jako přímo před sebou vlastně od lidí, kteří jsou prostě doktorandi, kteří jsou zvyklí jako bádat, ale oni to myslí naprosto vážně, tak to jsem jenom chtěl navázat. Já jsem byl vyzván, nebo bylo mi nabídnuto, abych tady připravil metodiku, která bude nějak pracovat s tématem Číny. Já se přiznám, že z občanky jsem maturoval, občanku jsem učil asi měsíc jednou, když jsem suploval. Zeměpis učím od září a nějak to s těmi dětmi zkoušíme. Každopádně jsem o Číně učil a rozhodl jsem se připravit metodiku, která bude takovou syntézou věcí, které používám a která se i bude dotýkat Číny. Já nevím, jestli to vy víte, ale my jsme jako přednášející, je to silné slovo, my jsme jako prezentující, dostali takové hrozně krásné šablony. Já vždycky, když ty šablony vidím, tak si říkám, to by bylo super, kdyby se někomu, kdo bude prezentovat, stalo, že by mu tam třeba zůstal jako ten slide a ten slide ty šablony. A tak jsem si říkal, že zatím jsem to u někoho neviděl, ale že to udělám sám. Každopádně tam najdete zakódovaný i tajný vzkaz, který bych rád předal. A to, že tady v tom sále je spoustu lidí, který já naprosto individuálně obdivuju a inspiruju se jima a je zajímavý pro ně prezentovat nějakou jako metodiku něčeho, co používám v hodinách, ale obdivuju vás všechny. A teď to není žádná fráze, ale učitelé, který v první týden léta přijdou na letní školu jako přemýšlet o svý výuce, tak to je prostě pro mě něco naprosto jako mimo, přiznám se, mimo moje chápání a fakt vás obdivuju, že to tady zvládáte a že jste to jako takhle ještě odpoledne a je to pro mě velký závazek a doufám, že tenhle závazek dostojím. Uvidíme. Když tak se vám předem omlouvám. Tak, teď už je ten správný slide. Já jsem se ptal, jak to tady vlastně jako má probíhat, a bylo mi řečený, že bude super, když tu metodiku nejenom společně projdeme, ale když tu metodiku společně tady zažijeme.
což je to, co bych chtěl s vámi zkusit. A k tomu rovnou jedno varování. Já když jsem měl těsně před koronou u sebe na praxi praktikantku, bylo super, ona byla týden na náslechu, pak odučila 2 hodiny a pak se zavřely školy, takže jsme společně učili online, tak ona vyplňovala ten arch, který měla z přírodovědecké fakulty a tam bylo podíl aktivity učitele, podíl aktivity žáků. A ona pak po hodině za mnou přišla a říká, Dane, já vůbec nevím, co tam mám napsat. Ty jsi v té hodině vůbec nic nedělal. Ty jsi tam jenom jako chodil mezi těma dětma a tam se něco dělo. A říkám, ano, Pablo, to je můj způsob práce. Takže pokusím se tady to s váma nějak simulovat. Pokud by vám to vadilo, tak prosím, naprosto se neostýchejte se nepřidat nebo mi to říct, nebo něco podobného. Budu hrozně rád, když třeba mi budete dávat průběžnou zpětnou vazbu, klidně rovnou. Rád bych, než se do té samotné metodiky pustíme, tak bych zmínil nějaká východiska, jak jsem o tom přemýšlel, jak přemýšlím o té tvorbě, té své výuky, co tím vlastně sleduju. Zároveň zmínil nějaké limity, kterých jsem si vědom, že to má, nějaké nárazníky, na které jsem sám narazil, nebo na které je možné narazit, a představil některé používané nástroje. Já se přiznám, že je to pro mě poprvé, co popisuju učitelům nebo vlastně komukoliv způsob své výuky. Většinou přednáším o zahraničních inspiracích a nebo o otevřenou a inovacích na pedagogických fakultách. Takže to je pro mě velká novinka, ale zároveň ve všech těch povídáních, co dělám, tak se snažím ukazovat nástroje, které mě jako učiteli podstatně zjednoduší život. A vždycky se najde někdo, pro koho je ten nástroj nový. Tak pokud by tu nikdo takový nebyl, tak znovu omlouvám se, přesto je představím a třeba to někomu do budoucna pomůže. A pak se konečně dostaneme k té metodice a pustíme se do té výuky. Jak jsem říkal, já učím na základní škole a bude to znít možná banálně, možná to bude znít trochu moc přitaženě za vlasy, ale v mých hodinách je pro mě mnohem důležitější, co se ty děti naučí v tom procesu. Jestli se naučí třídit názory, jestli se naučí vyhledávat informace, jestli se naučí spolupracovat, jestli se naučí prezentovat, jestli se naučí dělat kompromisy mezi sebou, spíš než jestli na konci školního roku budou umět třeba vyjmenovat všechny organely v buňce. Není to to, co já chci a není to to, proč si myslím, že já jsem učitel. Takhle je stavěná i ta prezentovaná metodika. To znamená, snažím se spíš rozvíjet kompetence, než předávat to učivo, čím nechci říct, že to není souřadné a je to stejně, je to jako taky důležitý. Zároveň se snažím propojovat předměty, čehož si všimlo mé vedení a vedlo to k tomu, že jsem dostal zeměpis, protože jsme si řekli, že ten je přece blízko tomu přírodopisu a tak se to bude moc dát jako propojit, tak se o to tento rok snažím i přesto, že jsem se zeměpisem nikdy moc nic společného neměl. Ta metodika je tímto způsobem udělaná, že není do předmětu občanské výchovy, není do předmětu přírodopis, zeměpis, měla by se dát použít prostě nadstavbově. Nevím, jaká je situace na vašich školách a na to bych se vás rovnou chtěl zeptat, na váš typ školy, ze kterého jste. Kdo je tady prosím ze základky? Hezky. Kdo je tady z Gimplu? Tak a máme tady někoho ze středního odborného učiliště? Ne, ze střední školy. Ze střední školy a z učiliště jste tu. To je prostě krásná chvíle, děkuju za to. My jsme si to s pár lidmi dali jako téma, že chceme prostě make učňáky great again, nebo spíš make učňáky great, a chceme na to téma upozornit, protože často se nám v těch veřejných jako diskuzích o vzdělávání stává, že se bavíme o gimplech, dobře, bavíme se teda o základkách, a to téma těch učňáků to není. Jsem strašně rád, že tu jste a že tu jste i z těch ostatních typů škol. Na naší škole máme školní Wi-Fi, máme tam školní tablety, které jsem já osobně použil jednou, protože jejich chybovost byla hrozná, a máme all-in-one stanice, to znamená takový ten jako monitor, ve kterém je celý počítač, které si často někdo půjčí, nebo je často někdo zapomene dát nabít a podobně. Proto ve svých hodinách hodně využívám žákovská zařízení a snažím se ve svých hodinách vést žáky k tomu, aby tu krabičku, kterou má každý z nás v kapse s připojením k internetu, vím, že to jsou tací, kteří tu mají krabičku bez připojení k internetu, tak aby se naučili používat nejenom na Instagram,
ale i na vyhledávání informací a tuhle tu práci. To znamená, zase v té metodice se počítá s využitím žákovských zařízení a stejně tak dnes, doufám, že se nám to podaří, budeme počítat s využitím vašich zařízení. Tak a ty limity. Vysledoval jsem za svoji neúplně dlouhou učitelskou praxi. Poprvé jsem se postavil za katedru v prváku na vejšce před 9 lety, že pokud chci s žáky dělat skupinovou práci a pokud chci s žáky jet více na rozvíjení kompetencí a méně na učivo, tak je to hodně časově náročné a spálí mu toho hrozně času a spoustu lidí mi pak řekne, no ale to nestihneš probrat tohle a tohle. Já tady nebudu citovat svoji, a nebo budu skoro. Moje uvádící učitelka, když jsem nastoupil na tuhle školu, tak mi řekla, vůbec se o ten tématák nesnaž, stejně ho nestihneš. Já jsem pak zjistil, že třeba žížaly tam vůbec nikde nejsou zmíněný, takže jsem žížaly prostě přeskočil a měsíc jsem dělal buňku, protože mi to dávalo větší smysl. No, každopádně jedním z limitů je časová náročnost. Dalším limitem je samotná kooperativní práce. Prosím pěkně, jenom zvedněte ruku, kdo víte, nebo si myslíte, že víte, rozdíl mezi skupinou a kooperativní prací. Hezky. Tak já to zkusím. Je to jedna z věcí, vždycky, když se říká, na peďáku se učíte jenom obor a ne prostě tu didaktiku, tak tohle je vědomost, kterou jsem se naučil na peďáku a která mě rozšířila obzor. Skupinová práce je, že vás tedy rozdělím do 4 skupin a dám vám nějakou práci a poperte se s tím. Kooperativní práce je ta, že vás nechám, nebo vám v těch skupinách, každému dám nějaký konkrétní úkol, nějakou roli. V tu chvíli já teoreticky předcházím tomu, aby se stalo, že někdo dělá, někdo se veze, někdo je úplně odpojený a podobně, protože každý má v té skupině svůj úkol a ta skupina, v té skupině jsou na sobě navzájem závislí. Přijde mi to jako jeden z fakt super objevů, hrozně rád ho používám, přiznám se, že někdy na to nemám kreativitu vymýšlet ty role a prostě zadám tu skupinovou práci a vidím, jak tam holce někdo veze a říkám si, no Dane, kdyby si dal víc té práce s tou přípravou, to by bylo super. Zároveň tenhle způsob práce je něco, co je potřeba, a teď to bude znít tak strašně fakt jako banální věc, ale pro mě to byl objev, takže kterou je potřeba žáky naučit. Já jsem s hodinou, kterou jsem měl odpilotovanou na 3 školách, přišel tady na tu svoji základku, řekl jsem si na jednu z prvních hodin, prostě odpal tohle, co máš jako vyzkoušený, bude to super. A vůbec se to nepovedlo. Dokonce se to naprosto jako rozsypalo ta hodina a já jsem říkal, co se to jako sakra stalo. A přemýšlel jsem nad tím, bavil jsem se o tom s ostatníma učitelama a došlo mi, že ty děti prostě nebyly zvyklí takhle pracovat. A tím, že na to nebyli zvyklí, tak se to logicky muselo rozsypat. To znamená, pokud by člověk vzal tuhle metodiku a dal ji dětem, které jsou, věřím, že to nejsou vaše děti, ale dětem, které jsou zvyklé prostě na ten frontál, případně opište si z učebnice, nebo nejsou zvyklé na kooperativní výuku, tak tam může dojít k nějakým prostě nepochopením a problémům. A já vlastně můžu koukat sem, to je super. Samozřejmě častá věc je, že nám může nefungovat technika, případně tam tu techniku vůbec nemusíme mít. Na naší škole ta Wi-Fina vypadává pravidelně, když občas hrajeme Kahoot, tak to skončí tak, že děti prostě třískají těma mobilama v lavici, protože se jim to nepovedlo. Já jsem z toho byl hrozně překvapený, pak jsme na sněmu otevřena hráli Kahoot, mě vypadla Wi-Fina a já jsem praštil svým mobilem bozem, no, stane se. Každopádně limit připojení, to se dá nahradit, pokud má člověk mobilní data a udělá hotspot, nebo pokud někdo z žáků má prostě neomezený datový limit třeba, ale bez internetu se to dělá hůř, to, co tady budu představovat, nicméně dá se to. Ta další věc je limit BIOD, což je zkrátka Bring Your Own Device, tedy přineste si svá vlastní zařízení. Já do té třídy přicházím se svým notebookem, počítám s tím, že někdo si prostě půjčil ty all-in-one zařízení, tablety školní nefungují, tak používám ta žákovská zařízení. Jedním z limitů je, že někdo tam prostě ten chytrý telefon třeba nemá, nebo ho má vybitý, protože celou přestávku hrál Pokémony. Nebo
přiznám se, že já jsem na to téma dělal diplomku a nesetkal jsem se s tím, ale je to jako možný, že se to stává, že ve chvíli, kdy ty děti vytáhnou ty mobily, tak se někdo bude smát tomu druhému, prostě ty máš jako tenhle ten šunt a podobně. Ta další věc, naprosto logická, ve chvíli, kdy budou žáci používat ta žákovská, ta svá zařízení a začnou se při té metodice nudit, tak je dost dobře možné, že tam začnou dělat něco úplně jiného, než vy chcete. To se prostě stává. Samozřejmě pokud budou mít školní zařízení, tak se může stát úplně to samé. A pak třeba člověk zjistí, že na školních tabletech jsou vtipné koláže Miroslava Kalouska a podobně. Tak. A to, co jsem už tady říkal, že to je cíleno spíše na proces jako takový, tedy na to, co se žáci naučí v tom procesu, jak rozvíjí klíč. Já to řeknu, jak rozvíjí klíčové kompetence, méně na to samotné učivo. Ale já jsem si, ještě když jsem si myslel, že se to musí psát do té metodiky, tak jsem si prošel, jakých výstupů dle RVP se tohle týká, tak se to týká asi vlastně jako 10. Tak jsem si říkal, že nakonec taky dobrý. No a ta poslední věc, tím, že tato krásná nabídka ke mně přišla v době koronaviru, a v době zavřených škol, tak tato metodika není přímo vyzkoušena ne na dětech, ale s dětmi. Jedná se o syntézu nějakých jako pracovních postupů, které používám a které fungují a uvidíme, jestli to tady bude fungovat s vámi, případně jestli to bude fungovat pak ve vašich hodinách. Tohle jsou nějaké nástroje, které rád používám. Kdo tady prosím zná Mentimeter? Jo, tak to je super. Tak ten si dneska vyzkoušíme. Kdo tady zná mapy od Atlasu? Mapy od Seznamu? Super, ty si taky ukážeme. Kdo tady zná zkracovač tajny URL? Případně jiný? Jo, tak je to věc, kterou jsem já udělal tady před chvílí, když jsem přišel k tomu počítači, tak jsem tady zadal, uvidíte to i za chvíli, zadal jsem tajný URL, kde už jsem měl svůj nadefinovaný odkaz. Měl jsem tajnyurl.com, Danova prezentace. To znamená, já jsem si na svůj cloud, používám Google Drive, nahrál prostě svoji prezentaci a protože předpokládám, že když přijdu sem, tak tady bude Wi-Fi, nebo si udělám hotspot z mobilu, tak si tu prezentaci tady okamžitě stáhnu. Pokud bych zjistil, že tady není PowerPoint, nebo je tady něco jiného, tak v tu chvíli si to já otvírám ze svého cloudu a mám tu prezentaci takovou, jakou jsem ji chtěl, a ne, jak se mi to tady třeba, to se nestalo, ale jak by se mi to tady třeba zmršilo. Tak tohle je třeba věc, která mě fakt jako šetří život. tajnyurl.com, vymyslíte si tam vlastní link. Samozřejmě některé už jsou zabrané, protože prostě to tam zůstává. Tak, ta další věc je aplikace Slido. Nemusíte si to fotit, ta prezentace bude k dispozici, ale klidně si to fotíte. Kdo tady zná Slido? Hezky. Vy jste byl na mém webináři. Nebo ne? Ne, to je jedno. Každopádně Slido funguje jako taková hlasovací věc. To zrovna tady dneska používat nebudeme, ale doporučuji to k vyhledání. Buď se to používá při velkých přednáškách, protože jako admin vytvoříte nějakou místnost, zobrazí se kód a posluchači se přihlašují do virtuální místnosti, kladou otázky. Já jsem to používal teď, když jsem učil sexuální výchovu, a říkal jsem si, že některé dotazy, které by ti žáci chtěli položit, tak možná nechtějí položit veřejně. A chci jim dát tuhle tu možnost. Tak samozřejmě se stalo, že kromě těch dotazů, které by nepoložili veřejně, tak se tam objevily i dotazy, které by nepoložili vůbec. Byla to dobrá chvíle, i protože to bylo přesně v tu dobu, kdy jsem tam měl tu praktikantku, takže se tam objevily opravdu bizarní dotazy. Nicméně správný učitel se nebojí, tak jsem se nebál. Ve chvíli, kdybych vám ale tady místo metodiky povídal třeba svoje povídání o školství na Filipínách, tak by tady celou dobu k tomu běželo právě to Slido, ve kterém vy byste měli možnost klást dotazy, já bych je tady viděl, a zároveň vy byste měli možnost ty ostatní dotazy topovat. To znamená jako říkat, který ten dotaz je fakt jako dobrý, který má být položený a podobně. Tak, ještě bych se zastavil
U toho atlasu, protože není to pouze atlas jako takovej. Já se přiznám, že jsem doteď nezjistil, kde ve škole máme školní papírové atlasy. I protože je nás zeměpisářů víc. A nejen proto používám právě tenhle atlas. Funguje jako klasický geografický atlas, který můžete přinést do hodiny, až na to, že ten design toho webu je responsibilní, to znamená, ve chvíli, kdy to otvíráte na mobilu nebo na tabletu, tak se ta obrazovka přizpůsobí. To ale, co je, proč to hlavně používám, tak jsou tyhle ty indexy. Vy si tady, já to ještě jednou ukážu, vy si tady rozkliknete, nebo já tomu říkám indexy, nevím, jak tomu říkají v Seznamu, máte tady různé kategorie, podle kterých můžete ty země třídit. A to, co já strašně rád v hodinách dělám, a dělám to v hodinách přírodopisu, dělám to v hodinách zeměpisu, v angličtině jsem to teda nedělal, tak je, že porovnáváme třeba Českou republiku, porovnáváme ji s tou zemí, o kterou nám jde, nebo porovnáváme různé země mezi sebou. To, co mě hodně baví, tak je třeba, když jsme brali Afriku a porovnávat těžbu a porovnávat HDP té země. Protože ten rozdíl je jako očividný. Já to zkusím tady třeba životní úroveň, jasně. Ten rozdíl je očividný, když bychom si tam zobrazili tu těžbu a najednou já můžu žáky vést k tomu uvažování, proč to tak je, jak se to můžu si krásně dělat oslí můstky. Stejně tak, jako můžeme prostě se dívat na rozvinutí, na to, jak je rozvinuté zdravotnictví, můžeme se dívat na míru nesvobody a Rusko 20%, Čína 15% a podobně. Tak tohle je nástroj, který moc rád používám, budeme ho používat i dnes a zároveň je to další věc, která mi šetří život prostě v tom, že nemusím nosit třeba ty atlasy, můžu se spolehnout na to, že si to žáci otevřou, můžu ty žáky vést k nějakým vyšším učícím se procesům, než tam nalistujte si stránku a najděte mi, kde je Kilimandžáro. Tak, určitě. Tak, ta data jsou v tuhle chvíli z roku, výborná otázka, teď si nejsem přesně jistý 2015, 2016, ale je to proto, že ten atlas jel v nějaké beta verzi a s koronou oni se rozhodli ho pustit do světa, prostě aby mohl sloužit. Ta kritika tam jako byla, ze Seznamu na ní odpovídali, že počítají s tím, že ta data budou aktualizovaná. Každopádně jsou to nějaká data, která sbírá Seznam. Tak, děkuji moc krát za dotaz. Byl by tu ještě nějaký, než se pustíme do další části. Já hrozně rád odpovídám na dotazy a nerad mluvím souvisle v jednom tom, jak to říkal pan Valášek, úplně stejně. Tak pokud ne, jo a samozřejmě další věc, kterou rád používám, ale dnes ji to používat nebudeme, tak je Kahoot. Prosím pěkně, kdo zná Kahoot? Některé ruce se nezvedly. Mě na Kahootu nejvíc baví to, že když jsem já psal svoji diplomku, což už je nějakou chvíli zpátky, tak Kahoot trendoval jako prostě to je ta věc, která je teď jako novinka, která nám to jako změní. Vylez koronavirus a Kahoot nám trendoval, jakože je to ta novinka, která prostě posune to jako vzdělávání a inovativní způsob výuky, což mě na tom baví, tak uvidíme, jestli prostě třeba v roce 2022 bude Kahoot pořád to nové. Tak. Co budeme na dnešek potřebovat? Kromě mobilů, počítače tu nemáme, tak budeme použít potřeba hlavně ty mobily. Kdo by se chtěl kouknout a koukat mi pod ruce, tak na tom QR kódu, jednak na tom QR kódu naleznete složku se zdroji, respektive naleznete tam zdroje, které budeme používat, a druhak tam najdete tu samotnou metodiku. A tu najdete taky tady, vidíte to použití toho tajnyurl. Na tajnyurl.com metodika občankáři najdete právě tu metodiku. A kdo by neměl mobil, případně počítač, a přesto mi chtěl koukat pod ruce, což
doporučuju, nebo Tereza mi řekla, že to mám udělat, tak jsem to udělal, tak tamhle u těch flipových papírů je pět těch metodik vytištěných. Tak, pokud jste si to otevřeli, tak je to super, pokud jste si to neotevřeli, tak na to ještě přijde čas. A chci se zeptat, jestli se můžeme pustit do akce, případně jestli ještě předtím, než se do té akce pustíme, máte nějaký dotaz. Počítám s tím, že budeme postupovat rychleji, než bychom postupovali s žáky. Kdo se nebude chtít zapojit, tak prosím pěkně, nezapojujte se. Tak, prostor pro dotaz před startem. Super. V tom případě jedna z věcí, kterou v té metodice zmiňuji, já přeskakuju sám sebe. Já se přiznám, že své žáky vedu k tomu, že vůbec není špatné mít poznámky psané a mít je v ruce. Pokud prezentují, ať je tam klidně mají, ať si do nich koukají, a je to mnohem lepší, než si myslet, že to zvládnou bez toho a pak se zaseknout, jako jsem se zaseknul teď. Odkud si prosím pěkně myslíte, že je váš mobil? Já teď ten svůj v kapse nemám, ale kdybych ho měl a kdyby jsme byli v té hodině, tak si teď otočím kryt a najdu tam, že tam je napsáno Designed in California, protože mám iPhone. Zkuste se podívat se na těch vašich, jestli tam něco je. Koukám, že někdo zkoumá porty. Našli jsme nějakou odpověď? Made in China, OK. Ještě nějaká jiná? Kolik lidí to je, prosím, s iPhonama? Jenom, kolik lidí se nepřiznalo k tomu, že tam má taky to Design in California. V pohodě. Dobře. V té hodině bych se žáku ptal na to, myslíte si, že co se stalo v té Číně? Vy projektovali ho tam, nebo sestavili ho tam, nebo ten plast, nebo to sklo, ze kterého ten mobil je, bylo to všechno v Číně. Vedlo by to k tomu, že bychom se pobavili o tom, že se jedná o nějaký propojený řetězec, že se to nestalo všechno na tom jednom místě. Bylo by určitě, kdyby jsme byli v té hodině, tak bych chtěl, když bychom koukali na ty své mobily, aby si to ti žáci zkusili vygooglit, by se podívali, co o tom svém mobilu zjistí. Tak pravděpodobně by tady bylo hodně Xiaomi, hodně Huawei, hodně iPhoneů a podobně. Dali bychom si z toho takovou nějakou 5-10 minutovou diskuzi, jako nahrání se do tématu, nahrání se do kontextu. To jsem neřekl, bylo to na začátku, to tam svítilo, ta metodika se jmenuje, nebo ten blog se jmenuje Pěkně drahý mobil. U některých to je očividné, u některých si k tomu dojdeme v průběhu té metodiky. Z těch odpovědí žáků by bylo možné sestavit nějaký první obrázek o tom, jak jsou nahráni do tématu, co o tom vědí, o tom teda, že asi se budeme bavit o Číně, protože jsme tady došli k tomu, že na spoustě z těch zařízení je made in China a podobně. Přeskočím a poprosil bych vás, abyste se rozdělili do skupin, ideálně po 4 lidech. A jsme u, zatímco se budete rozdělovat, tak já budu pokračovat. Jsme u dalšího limitu, který najdete v té metodice. Způsobů rozdělení žáků je samozřejmě víc. Někdo by... Někdo by použil normální rozlosování, někdo si třeba do třídy přinese losovací dřívka, což zní hrozně chytře, ale jsou to prostě takové ty lékařské špachtličky, na které napíšete jména, případně pokud jste dobře placený učitel, tak si můžete koupit 30 zmrzlin, ty sníst a napsat na to ta jména, případně je možné použít nějaké elektronické losovací zařízení. Tady to, co bych rozhodně ve třídě neudělal,
je to, co jsem udělal teď. Protože nevím, jaká je vaše zkušenost, ale ve chvíli, když já řeknu, teď se rozdělte do skupin po čtyřech, tak jsem právě ztratil minimálně 10 minut. Proto používám radši osudí, které to udělá za mě, případně ve své třídě, kde jsem třídní, tak jsem vytvořil po vzoru přírodní školy. Kdo tady zná přírodní školu, prosím? Ty jo, tak to je hodně dobrý. Tak u Mirka to je jasný docela. Tak jsem vytvořil kruhy. To znamená, jsou tam nějaké stálé skupiny, které jsou namíchané tak, aby byly rovnocenné, a ve chvíli, kdy používáme právě kooperativní práci, tak je rozděluji do těchto kruhů. Takže je to mnohem rychlejší. To, co považuji za důležité, nepoužívejte něco, co jste ještě nepoužili. Pokud na to nemáte čas. Samozřejmě, pokud chcete využít nějaký nový způsob losování, tak super, ale já se na to vždycky říkám, tak tahle hodina možná se mi rozsype, ale naučej se tenhle způsob losování, ale protože se to na tom zasekne. Tak, děkuju pěkně, že jste se rozdělili. Vy jste teď vědecké týmy, které budete hledat odpověď na zásadní otázku. Abyste tu odpověď našli, budete potřebovat ty zdroje, které byly na tom QR kódu. Já to ještě zobrazím. A budete potřebovat flipové papíry. Ty jsou tamhle. A když si je pak vemete, tak to bude super. Když se je nevemete a zvládnete to bez flipů, tak je to taky naprosto v pohodě. A v té metodice se počítá s využitím flipů, případně pokud žáci chtějí využít něco jiného, tak ať využít něco jiného. A dostanete dva úkoly. Úkol první je hledat odpověď na otázku, co všechno s výrobou toho jednoho mobilního telefonu souvisí. S pomocí těch zdrojů, které máte k dispozici. Kdyby jsme byli v té třídě a nebylo vás tady tolik, co vás je, tak by bylo velmi vhodné, aby byly ty materiály vytištěné. Byť třeba v nějakém omezenějším počtu, ale aby to byly fyzicky, aby to nebylo jenom virtuálně. A ta druhá otázka. Možná se při tom svém pátrání po zodpovězení zásadní otázky, připomínám, co všechno souvisí s výrobou jednoho mobilního telefonu, dostanete k nějakým problémům, které se té výroby týkají. Ve vašem vědeckém týmu bych po vás chtěl, abyste si jeden z těchto problémů vybrali. Může jich být více. A navrhli řešení. V tuhle chvíli slyším několik z akademiků, kteří mi často diskutují pod facebookovými posty, kteří říkají, ale jako proč to řešení? Oni přece nepřijdou na žádné řešení. To je úkol na kreativitu a je úkol na to, aby se posunuli v tom svém myšlení, aby se posunuli do hlubšího uvažování o těch informacích, které se dozvěděli. To znamená, zopakuj úkoly, ještě přijde třetí. První úkol, zodpovědět otázku, co všechno souvisí s výrobou jednoho mobilního telefonu z dostupných zdrojů. Druhá, vyberte si jeden z problémů, které při svém pátrání potkáte a navrhněte řešení. A ten třetí, teď se dostáváme k tomu, kde se dělí skupinová a kooperativní výuka. Protože jste po čtyřech, tak vás poprosím, vidím, že někdo povzdechnul, omlouvám se, poprosím, abyste se rozdělili do čtyřech rolí. Role jedna. Mohl jsem vymyslet lepší názvy, nepovedlo se mi to, omlouvám se. Mapaři. Vaším úkolem je lokalizovat místa, o která v tématu jde. Těžaři se budou zaměřovat na otázku surovin, těžby a dopadu na životní prostředí. Třetí jsou reportéři. Zůstala nám tady paní Slezáková? To je škoda, stejně jako pan Valášek, nevadí. Reportéři se zaměřují na příběhy lidí v tématu a hledají nějaký, kdo se tady dotknul trochu marketingu, tak zná hluboký lidský příběh. To hledáme. No a čtvrtá role jsou zapisovači. Ti dávají dohromady informace, které jednotliví členové skupiny přinesou. A
poprosím vás, abyste si rozmysleli ty role a až si je rozmyslíte, možná, tak vytvoříme místa pro pracovní skupiny. Můžeme si říct, že mapaři se sejdou zde, tady by byly vytištěné materiály, těžaři se sejdou tamhle, reportéři se sejdou tam, no a samozřejmě kulturní vložka, dobré odpoledne, v pohodě. A samozřejmě zapisovači zůstanou na svých místech. Proč tohle rozdělení? Úkolem je, aby se žáci nejprve poradili ve svých expertních skupinkách, to znamená mapaři s mapaři, těžaři s těžaři, reportéři mezi reportéry, aby společně nejdřív v těchto skupinkách hledali to svoje téma, hledali ty svoje informace. Následně, aby se vraceli do svých skupin a sdíleli ty poznatky, aby integrovali. Možná se to někomu jeví jako zbytečné plácání časem. Já v tom spatřuji právě to, že ukazujeme, že ty věci spolu souvisí a že není potřeba je oddělovat. Tak a na tom tinyurl.com metodika občankáři by se vám měli, jo, vidím tady připojené, máte několik článků z různých zdrojů, máte tam atlas a máte tam pro ty, kdo chtějí, PDFko s metodikou, do které můžete nahlížet. Tak a já vás teď poprosím, nebo pojďme si udělat, hodně jsme se to bavili o té demokracii. Kdo je pro, abychom uspořádali krátkou simulaci, tak zvedne ruku prosím teď, simulaci té výuky, aby jsme si to vyzkoušeli. A kdo je proti? Tak, přiznám se, že 7 let v akademickém senátu Pedagogické fakulty Univerzity Karlovy mě naučilo, že člověk se nemá zdržovat hlasování. Můžete si za to... Ne, já to neřeknu. Takže znova připomenu, prosím pěkně. Mapaři, těžaři, reportéři, zapisovači zůstanou na svých místech. Poprosím vás, abyste se teď přesunuli do svých expertních skupinek. A hledáme odpověď na téma, co všechno souvisí s výrobou jednoho mobilního telefonu podle vaší vybrané role. Tak, samozřejmě v tuhle chvíli, a kdo mi kouká pod ruce do metodiky, tak to tam najde napsané, je několik variant, co může učitel dělat. Doporučená varianta je obcházet skupiny a pomáhat nebo vyjasňovat věci. Další variantou samozřejmě je zapisování do třídnice, případně příprava následné hodiny. Tak jo, já bych poprosil, kdyby se tu našla nějaká skupina odvážlivců, která by byla ochotná prezentovat své výstupy. Tak a vypadá to, že budu muset vyzkoušet jednu věc, kterou postupně zkouším na všech obecenstvech, kde něco dělám. Tak prosím pěkně, kdo mě slyší, tleskne jednou. Kdo mě slyší, tleskne dvakrát. Kdo mě slyší, tleskne třikrát. A mám pozornost všech v sále. Zkoušel jsem tohle na ředitele při networku Trvalá obnova školy a ti se koukali trochu kysele, ale taky to zafungovalo. Tak, děkuju vám pěkně. Kdo by tu byl ochoten se podělit o své výstupy, nechci vyvolávat, ale mám nějaké kandidáty. Dobře. Nedělá mi to radost, musím to udělat. A přiznám se, že by mě hrozně moc zajímal výstup skupiny pana ředitele Jiráska. Ještě doplním jednu věc, která pro mě v hodinách je důležitá a v těchto chvílích ji třeba často připomínám. Moji žáci mě neznají, že bych se v hodinách rozčiloval nebo něco podobného, nebo že bych mluvil takovým tím tónem, který nazýváme učitelským tónem. A to s výjimkou chvil, kdy se někdo směje někomu jinému za to, jak prezentuje, za to, co říká. A proto, když třeba přichází nějaká skupina prezentovat, tak já často říkám tak a teď prosím, respektujme to, co říkají, dejme jim prostor, a byl bych rád, aby pokud vám tam něco bude připadat vtipného,
tak abyste se jim nesmáli. A v případě, že by to někdo tady udělal, tak to ani nebudu předvádět. Tak, prosím. Tak, dobrý den. My jsme se dohodli na tom, že víceméně to, co se týká mobilu, tak zatím hodně stojí jedna země, která se jmenuje Čína. A to jak za výrobou, tak za těžbou surovin, tak za prodejem potom vytěžených kovů. A dozvěděli jsme se v expertních skupinách, že převážná část kovů a polokovů, které se používají na výrobu mobilu, tak se těží v Africe. Ta těžba probíhá různým způsobem. Jsou to buď legální, je to legální těžba nebo nelegální těžba. Dozvěděli jsme se, že v mobilu je mnoho důležitých kovů i polokovů, které se používají na výrobu a proto se mobily vlastně recyklují, protože každý mobil je cenným zdrojem pro právě suroviny, z kterých se může vyrábět další elektronické zařízení. Zajímavé je, že se, to jsme nevěděli, v mobilu používají i takzvané lantanoidy, což jsou takzvané prvky skupiny F, kterých tam je několik a samozřejmě jsme věděli, že v mobilech, do mobilu se používá zlato, stříbro, měď a běžné vodivé kovy ale, a polokovy samozřejmě, ale ty lantanoidy ty nás překvapily docela. Dozvěděli jsme se, že k té nelegální těžbě jsou využívané děti a to bych možná poprosil kolegyni reportérku, kdyby nám pověděla jeden příběh. Takže dozvěděli jsme se, že krom toho, že při výrobě telefonu pracují děti ilegálně, tak to jsou také legální pracovníci. Zaujala nás továrna Foxconn, která vlastně nutí své zaměstnance k tomu, aby podepsali doložku o tom, že neplánují spáchat sebevraždu, protože si vlastně vědoma toho, že ty podmínky v té továrně jsou natolik těžké, že spousta zaměstnanců tu sebevraždu spáchá. Instaluje také sítě proti sebevrahům a celou vlastně výrobu kontrolují roboti a ta práce je velice monotónní, vlastně celý den opakují jednu činnost a poslouchají stejný zvuk pořád dokola. Zkrátka, asi to nebude úplně procházka růžovým sadem. Tak my jsme vymysleli, že definovali jsme samozřejmě několik problémů, ať to je devastace životního prostředí, vůbec jako nelegální vyvážení surovin země a samozřejmě ta dětská práce, všechno špatně. A my jsme vyřešili všechny a sice tak, že jsme navrhli mohutnou marketingovou kampaň, že abychom, protože ty nový mobily pořád nepotřebujeme, že každý máme doma nějakou starou briketu, pokud jsme ji nezrecyklovali zodpovědně ve škole, tak a ta je pořád ještě funkční, jo, dokonce možná ani není tak sledovatelná, jak ten smartphone, ale už se nepoužívá, prostě už to není in, už je to morálně zastaralý všechno, ale prostě to řešení by bylo, že bychom, zvlášť i děcka, jo, u nás to není tak markantní, ale oni opravdu některý, když nemají co dva roky mobil, tak jsou out, tak už víte, k čemu směřuju. Prostě mobil tvojí babči je in, je cool. Jo? Prostě něco zapojí do toho. Celebrity, sportovce samozřejmě, jo, jak Tom Cruise propagoval rovnátka a rovnátka najednou přestali být handicap, ale začali být něco parádního, tak přesně tady tímhle stylem. Je mě rozumět? Tak. Já moc krát děkuji. Zaslouží si to dlouhý potlesk. Věřím, že se tu objevilo mnoho krásných řešení a bude skvělé, když si je v kuloárech nasdílíme. Po této části by přišel čas na
reflexi, která se samozřejmě může dít několika způsoby. A najdete je v té metodice, ty reflektivní techniky, které já rád používám. Já jsem si myslel, že to sem ani nemám psát, protože všechny budete znát, a zjistil jsem tady v diskuzi, že jeden z mých učitelských vzorů nezná jednu z těch technik, kterou tam píšu, tak třeba to někoho bude inspirovat, a rád bych dvakrát podtrhl, že techniku kufr, pračka, koš jsem se naučil od své začínající učitelky, které mám být uvádějícím učitelem, což mě přijde super. Každopádně, protože tady nevyzkoušíme všechno, tak bych rád použil svoji oblíbenou aplikaci, a to je Mentimeter, a poprosil bych vás, abyste se připojili na svých mobilních zařízeních na menti.com a zadali tam ten úkol, který tam vidíte, zadali tam ten kód, který tam vidíte. Samozřejmě, je to velmi doporučené. Ten kód je 916139, já to ještě zvětším. A věc, kterou jsem se naučil mnoha chybami, kterou při Mentimeteru používám a používám i teď, nepromítám, pokud používám slovní mraky, tak tam nepromítám ten výsledek. Protože někteří žáci jsou rychlejší, někteří jsou pomalejší, a ve chvíli, kdy se tam začnou už objevovat ty výsledky toho WordCloudu, tak to vlastně jako mění uvažování třeba těch, kteří by to ještě vyplnili. To znamená, já to tam teď nedávám, tak aby to každý vyplnil podle svého, a vidím to tady na svém notebooku a vidím, že zatím nikdo nic nevyplnil. Hezky. Začíná se to sbírat. Jedna z věcí, proč Mentimeter používám na rozdíl od jiných řešení, je, že mě teda baví, jak funguje. Druhá, že tam můžu překlikávat jednotlivé úkoly, to znamená, teď tam se tam tvoří slovní mrak, pak tam můžu překliknout na open-ended vzkazy, což používám jako nějakou zpětnou vazbu. A další věc, kterou na tom fakt miluju, tak je to, co vy teď tady nevidíte, já to vidím tady u sebe, že v tuhle chvíli to vyplnili čtyři lidé, šest žáků, a já tak můžu kontrolovat, jaký podíl ze třídy mě to už vyplnil. Chtěl jsem ještě tady připojit poděkování skupině, která prezentovala. Byli jste skoro tak dobrý jako moji sedmáci. A pardon, ale oni jsou nejlepší. Tak, a zatímco se bude sbírat zpětná vazba, tak bych vás poprosil, pokud máte, věřím, že ano, nějaké dotazy, nebo nějaký komentář, nebo nějaký hejt, tak teď je na to v té čtvrt hodině ta správná chvíle. Já pak promítnu. Ne? Už ne? Kdybyste nachystala mikrofon, tak by to bylo naprosto skvělý. To znamená, prostor, prosím pěkně, pro dotazy, doptávání se, kritiku a tak dále. Padl tu výborný dotaz, který bych parafrázoval na k čemu to teda je. Je to nějaká integrace těch předmětů, je to aktivita, kterou bych použil například mezi probíráním Číny a Afriky, nebo je to něco, co bych využil tak, abych propojil předměty. Jak to vzniklo, je, že když jsem přemýšlel nad touhle aktivitou, přemýšlel jsem nad tím, co chci využít, tak jsem si uvědomil, že na tom svém iPhoneu, jak tam mám napsaný to Designed in California, tak ten iPhone já vnímám vlastně jako americký výrobek, vnímám to jako nějaký jako svým způsobem symbol svobody, já si připlácím za kvalitu, připlácím si za něco, co mě jako nesleduje, na rozdíl třeba od, no, sleduje, jasně, ale ne tolik jako ostatní zařízení. A vlastně pro mě samotného bylo překvapení, že prostě ten Apple to jako montuje v té Číně, v tom Foxconnu, v těch podmínkách. A vlastně to uvědomění si toho propojeného světa, a uvědomění si toho, že sice je to americká firma, ale děje se to tady a děje se to za takových podmínek, je vlastně něco, co chci zprostředkovat těm žákům. Tak, 29
lidí vyplnilo. Děkuji, prostor pro dotazy, pak to promítnu. Nikdo se na nic nechce zeptat? Oni čekali, až se zapne mikrofon. Já se tě zeptám, jak dlouho ti tak trvá, než když dostaneš do ruky třídu, která není zvyklá na kooperativní práci, když se to naučí tak, aby u toho nebrblali a aby se jim to nesypalo? U těch sedmáků se mi to stalo, že jsem je měl od minulýho, jakoby před minulýho září a někdy v říjnu teď, tohle školního roku jsem tam jako stál v té třídě a říkám si, hej, tyjo, to je super, ono se to jako děje a já s ním můžu dělat všechny tyhle věci. A z druhé strany s šestákama jsme se tam dostali podle mě v pololetí. Jo, já jsem to jako nikdy cíleně nesledoval, teď jdu nějak zpátky ve svých jako pocitech, vzpomínkách, kdy mě to přišlo, že to jako nastalo. Snažím se to hodně dávkovat, jakože na to prostě jdeme postupně a že na to jdeme postupně i za tu cenu, že ta hodina prostě bude jako hrubě nedokonalá. A že vlastně to, co se tam stane po stránce třeba toho učiva nebo i těch jako procesů, tak bude fakt jako blbý. Ale pro mě je důležitý, že se jako dostáváme k tomu jako výsledku, ke kterému chci. Bylo vtipný, že na jednu takovouhle hodinu s šestákama mi přišli studenti biologie z peďáku se dívat a byla to přesně ta hodina, která fakt jako kulhala a klopítala, ale já jsem si říkal, má to smysl. Dojdem prostě k tomu, že se naučíme ten styl práce, jim se to strašně líbilo. A já jsem říkal, tak asi dobrý. No. Takže půl roku asi. Ano, pane řediteli. Dane, já chci poděkovat za hodinu, moc jsme si to užili, aspoň teda za mě, to můžu říct. A můj dotaz zní, jak dlouho jsi tuto hodinu připravoval. Děkuju. Moje kočka, která mě pozorovala u toho procesu, tak by řekla, že to trvalo strašně dlouho, že jsem se s tím strašně jako mořil. Věděl jsem téma. To jsem věděl v zásadě brzo, měl jsem nějaký tři okruhy, který jsem si vyškrtával a pak jsem jednou seděl u počítače po té, co jsem prohrál proti dětem League of Legends a najednou jsem mi došlo, že chci vlastně udělat tu syntézu té kooperativní práce jako metody, kterou mám rád, a jako expertních skupin, jako metody, kterou mám rád, a najednou jsem to celý sepsal. A pak jsem to čistil a na tomto místě, ano, to bude vzácný okamžik, bych rád poděkoval mé mamince za to, že mi to skritizovala a mé kamarádce s peďákou Tereze Marešové, která na rozdíl ode mě tu občanku vystudovala, že mi to taky skritizovala. Tak, velké poděkování. Takže bylo to v řádu dnů, ten samotný jako proces, když jsem věděl, co chci, tak trval nějaký dvě hodiny a pak to zpřesňování. Já mám hodně rád a dělám to i s normálníma hodinama, že si to nechám od někoho zkritizovat. A mám třeba spolužáka z biologie, který na rozdíl ode mě je opravdu biolog a mnohem víc biolog než učitel biologie a my se navzájem doplňujeme v tom, že on mi třeba posílá svoje materiály, které jsou skvělý po stránce prostě toho oboru a já mu kritizuju vlastně tu didaktickou stránku a on z druhé strany mi šije do té odbornosti a to mi přijde vlastně strašně jako důležitý v učitelské práci a to, co se třeba během korony teď jako dělo v tom sdílení mezi učitelama, tak je věc, která si myslím, že přesně to jako máme dělat. Máme sdílet ty materiály a máme si do toho navzájem s respektem. Ale kecat. Děkuju za dotaz. To je prostě hrozný, když jako člověk něco doříká a nejsou dotazy a říká si, tyjo, tak to jsem fakt jako nevyvolal nic v těch lidech. To teď není obvinění, to je jenom... Já bych se vás chtěla zeptat, když jste říkal, že to děti učíte postupně. Co to znamená postupně? Představíte jim tu metodu tedy po kouskách, jako jednu tu část nějakým způsobem, jdete do hloubky a pak to jako postupně propojujete, nebo jestli to můžete trošku vysvětlit? Jo, stavil bych to tak, že bych začal s tou skupinovou prací a
nebo dělám to tak, že začnu se skupinovou prací jako takovou, ne jako operativní. A bavíme se o tom pak, co se v těch skupinách stalo, jak se v tom cítili, někdo pracoval, někdo nepracoval, aha, co bychom mohli udělat pro to, aby jako ty ostatní pracovali. Bylo by dobrý mít rozdělený ty role. To se někdy stane, někdy se to jako nestane, naopak někdy se ty děti jako začnou obviňovat a podobně, což je tak jako vlastně důležitý. S tím procesem nějak pracovat. Jo, najednou vlastně řešíme nějaké jako komunikační věci, jak se dá říct třeba ne, že fakt debil, protože si nepracoval, ale naší skupině by pomohlo, kdyby si se víc zapojil a míň tam hrál jako pod lavicí třeba. A pak to posouvám k tomu, že si třeba rozdělíme ty role a že tam víc máme nějaký jako těžší úkol, se kterým pracujeme a třeba to, že se tam zapojí ty mobily, tak je jako zase další krok. Protože ve chvíli, kdybych ty mobily dal na tom začátku do té skupinové práce, tak to, že mi tam ty děti nad nich začnou hrát, tak jako není jejich chyba, to je prostě moje chyba, protože jsem to fakt jako udělal blbě a protože jsem vytvořil prostor, ve kterém oni můžou hrát a nedal jsem jim něco dostatečně zajímavého na to, aby nehráli. Ano. Když máte tady připravenou tady tuhle aktivitu vlastně průřezovou a mnohopředmětovou, tak když pak vás napadne nové téma, je ta příprava už lehčí? No, těžko říct, protože mně se tenhle způsob práce přihodil, kolik máme času, přihodil, takže já to popíšu tu historku. Mně přijde fakt jako zábavná, protože bylo to, že já jsem měl metodiku na výuku buňky, kde prostě buňku přirovnáme k pizzerii a každá jako část, každá ta organela prostě něco jako symbolizuje a teď ty děti si to kreslí, je to super, je to prostě parádní. Byl jsem večer seděl před tou hodinou u počítače, a otevřel jsem si Respekt a byl tam článek od Andreje Procházkový z knihovny Václava Havla, kde prostě byla beseda o voličích Babiše. A ona tam popisovala, jak tam nějaký jako člověk vstal a řekl, no já jsem volič Babiše. A ostatní začali totálně hejtit. A ona tam jako popisuje, jak vlastně bylo pro ní divný, že v té jako bublině těch respektujících jako lidí prostě a to, tak jako k tomuhle došlo. A já sedím před tím monitorem a říkám si, nám se tady prostě děje tohle mezi těma jako v té naší skupině a já je mám tady učit o buňce? Jako to je přece úplně jako zbytečný, jako naprosto. A tak jsem předělal celou aktivitu na to, aby jsme na tématu buňky si zkoušeli nějaké jako principy respektující komunikace, přinášení si různých názorů, tříbení si v nějaké jako dobré diskuzi. A to bylo před 3 rokama, když jsem začínal učit na státní základce. Já jsem předtím učil na různých jako soukromých školách, kde jsem dělal různé věci a moc jsem o tom jako nepřemýšlel zasazení do toho didaktického kontextu. A pro mě vlastně tohle bylo ten jako první kontakt s tímhle. A už se to jako jenom nabalovalo. Takže jsem nikdy nepřemýšlel o tom, jestli to jde už hůř nebo líp. Ale je pravda, že má člověk vytvořený nějaký jako liney, který pak pospojovává a tak. Nebo čtu jeden blog na webu, Tajný učitel se to jmenuje. A tam jsou jako hrozně dobrý jako metodiky, kterýma se člověk může inspirovat, může to jako vykrádat a propojovat s těma, může to citovat a propojovat s těma svýma konceptama a podobně. Takže ano, je to pak lehčí, ale já se snažím to jako posouvat a aby ani ta metodika na tu buňku, když jsem ji pak učil o rok později, tak jako nebyla stejná. Děkuju za dotaz. Já jsem chtěla poděkovat, že pro mě to bylo hrozně přínosné. Já jsem tady poprvé a začínám teprve učit. A chtěla bych se zeptat, co říká vlastně na ty vaše aktivity vedení a třeba jak je to jako zakomponovatelné do těch tematických plánů a jako, jestli vám nechávají úplně volnou ruku třeba a můžete se udělat podle sebe nebo... Jo. Já se přiznám, že z těch soukromých škol, kde některý byly jako velmi alternativní, tak jsem přišel na základku s takovou jako svojí misí, že tím, čemu se věnuju v otevřenu,
jakože vzdělávací politice, tak bych si vlastně měl doplnit zkušenost státní základky a prostě přijdu na nějakou státní základku, na kterou bude pro mě nejjednodušší se dostat. Což se stalo, skončil jsem na Štrosu a zjistili jsme, že to vedení jako podporuje různé inovativní formy výuky a že jako to, ta mezipředmětovost je něco, co se jim líbí a já třeba jsem i dělal, že když jsem zkoušel něco novýho, tak jsem si tam pozval zástupce ředitele, aby byla druhýma očima. Takže vlastně já jsem si jako objednal hospitaci, protože jsem chtěl jednak mu ukázat tenhle způsob práce a druhá, protože to bylo něco, co jsem zkoušel poprvé, tak jsem chtěl, aby mi pomohl vidět, co se tam stane. Takže tohle se u nás rozhodně podporuje a musím říct, že na naší škole jako je hodně dobrá kultura právě té spolupráce. Jedna z věcí, kterou tam naprosto miluju, jednou za 14 dní se všichni sejdeme, ne všichni, ty, co jsou ochotní vstát před vyučováním, tak se sejdeme a vždycky jeden z učitelů popisuje něco, co mu funguje. A ostatní prostě se inspirují, dáme si tam kafe a chlebíčky nebo koláčky. Což samo o sobě jako je strašně silný, protože to podporuje prostě tu kulturu, koukáme si pod ruce. A ve chvíli, kdy se mi třeba stalo, že jsem byl jako opožděný oproti tematickému plánu, tak jsme si to třeba v předmětové komisi nějak jako říkali. A je pravda, že by pro mě byla jiná situace, kdyby tohle byl můj první rok učení. A že bych si to třeba možná nezvládl tak odůvodnit. Respektive, že jsem si to tenkrát, když jsem plně začínal učit, a si myslím, že pořád začínám učit, ale tenkrát bych si to nedokázal odůvodnit a byl jsem v jiné situaci. A tady jsem na škole, která mi dává jako vlastně tu lineu, tady mám jako učebnice, nemám nějaký tematický plán, ale pořád je to dost volný na to, abych se v tom jako mohl vlastně svobodně pohybovat. Já hrozně rád říkám, že nám RVPčka dávají neuvěřitelnou možnost, že si můžeme dělat ve škole prakticky, co chceme. Na druhou stranu, pokud je tam vedení, který to nepodporuje, tak to tak jako není. Tak já jsem rád za to, že já to vedení mám. Chtěl bych sám sebe vidět, kdyby byl na škole, kdyby se tohle nedělo. Děkuju. Pane Pražáku, už je čas předat slovo DOXu. My vám moc krát děkujeme, že jste tady přišel, že jsme si prošli vaši metodiku a doufáme, že se s vámi někdy v budoucnu zase setkáme. Můžu poslední otázku? Já se zeptám jich. Pardon. Děkuju. Kdo tady zná, prosím pěkně, hovory z kabinetu? Výborně, děkuju. Tak kdybyste si chtěli poslechnout velmi inspirativní učitele, tak podcast Hovory z kabinetu, kde se snažíme dělat rozhovory s učitelema po celé republice a z různých oborů. Děkuji za pozornost a děkuji za vaše dotazy. Děkujeme.